Dobré ráno lidi, vítám vás v mém prvním vlogu v češtině. Letím poprvé na Zrče festival do Chorvatska a řekl jsem si, že udělám český vlog, když je to už český festival. A jsem momentálně v Ženevě na letišti. Je 4 ráno, kámoš mě zavez 2 hodiny, celou dobu jsem spal v autě. Doma jsem spal hodinu v posteli. A čekám, aby jsem se dostal na kontrolu a pak na letiště. A doufám, že vás to bude bavit ten vlog. Jsem ještě úplně hotový, ale to se pak zlepší. Budu určitě ještě párkrát knockout, takže potom letím do Splitu a Splitu ještě jedu autobusem do Zadaru a pak tam mě vyzvednou všichni, co s nima tam jedu. Tak uvidíme se. Tak jo, dorazil jsem do Splitu. Ze Splitu musím teď ještě do Zadaru nebo do Novaly. To ještě kouknu, jak tam pojedu, jestli do Zadaru nebo hned do Novaly. Ale chtěl jsem říct, kdo jsem já. Tak jsem Trevor, jsem Čech, ale žiju od narození ve Švýcarsku. Že moji rodiče jsou Češi, umím česky. A že jdu na český festival, tak jsem si řekl, tak udělám český vlog a zkusím, jaké to bude, jestli to bude dobré nebo ne, uvidíme. Prostě to random a bude se randa. Nechám to autenticky, prostě nic nebudu něco předělávat, nebo to prostě budu prostě mluvit, co chci a uvidíme, co z toho bude. A doufám, že si to užijete, ty videa, zkusím nějaké udělat pár, asi ne každý den, že to pak stříhat je tež celkem práce a nevím, co tam všechno zažijeme. Tak jo, tady vám to rychle ukážu. Tady jsem ve Splitu. Celkem ne, je to dobré, ale celkem ghetto, no. Chtěl jsem ještě říct, že to je můj první vlog, co jsem když dělal. Vždycky jako malý jsem to chtěl dělat a pak jsem to prostě nikdy neudělal. Ale teď prostě jsem si řekl, OK, teď to prostě uděláme a vyzkouším to, jaké to je. A úplně už jsem mokrý, fakt jsem spocený všude. Musím si koupit někde deodorant, že mi ho na letišti vzali. Aby jsem nesmrděl v autobusu jak nějaký, nevím co. Pí? To je kamera? Ne. Ježiš, to je já nemám podprsenku, kámo. Tak já se tak snažím ještě oslovit. Ale vidíš, co to je? Jeden člověk ho... Jak se máte lidi? Dobře se máme. Čau, jsem čekal, až přijdeš, že má natáčet. Super. Studená voda nebo? No, ne, taková jako akorát. Akorát, na schlazení, ale příjemná. Bude teplá. Cože? Kde máš ty cígl? Já nekouřím cígl. No. Já tam mám vodní nikdy nekouře, já jsem z jiný generace a ještě jsem debil a kouřím. Ahoj, já se jmenuji Mel, je mi 20 let. Tady je Klárka, řekni něco do vlogu. Ahoj, já jsem Klárka a je to super, pokud nebudu černá, neodjíždím domů. Dobrý den, pane. Já neumím španělsky. Máte? Dobře. Jsem tu zase já. Jo, jsem tu zase já, ať víte. Dneska budu pít, nebylo to vůbec v plánu, ale ty byla tady dobře, jak chci. Doufám, že mě slyšíte. To vypadá jako, že štětec na make-up. A jinak tam jsou ubytovaní pěkní kluci, kdybyste nevěděli. Trevor má totálně nádhernou holku a Nikol má nádherného kluka. Spatřili se. Díky koho? Díky mně. Jo? Předávám vás panu Trevorovi Trnavskému, protože jeho žena má červené plavky a myslím si, že za chvilku bude zlobit. Vracím.
Ještě pořád točíš, ale v poho. Točím, vypínám. Tak, dobré ráno. Tady je Nikolka 1. Jak ses vyspala? Mega. Spali jsme 12 hodin, všichni ostatní třeba ani nespali, ale prostě Trevi je takový spát, že jsme spali 12 hodin, jo? Takže mega. Nespali jsme 12 hodin, ale v poho. Spali jsme tak 9-8, ale víc než jiný, no, nebo ostatní. Ale prostě mám důvod. Ty 2 noci předtím jsem spal tak celkově 4 hodiny, ani ne. Takže myslím v poho, ne? Jo, v poho. Však dneska to rozjedeme a už celý týden to jenom budeme rozjíždět, takže Však jo, dneska je day one. Včera byla jenom přípravka. Musíme doleva, ne? Co nejde na to zrčekal, že? Já vím, však tam u toho parkoviště nějakého, ne? No. Dobré, tak jo, tak uvidíme se. Day one. Wow. Ahoj, já jsem Mel. Čau. Tak tady moc nevidím právě. Na světky, jo. Já nemůžu na kameru. Proč ne? Já jsem v ochraně světků. Jsem Melány, těší mě. Je mi 19 let. Mám ráda kocury. Tak, dneska budeme pít hodně velmi alkoholu. Půjdeme na Viktora Šína. Budeme tam tak do 6. Řekneme, že v 1 přijdeme v 6. Myslím si, že dneska budeme mít hodně velkou společnost. Ano. Trevor si myslím, že si odchytne dalších 6 holek, ale nebudeme to říkat Nikol. Wow. A to je asi vše, co chci říct, už se stydím. Co? Tak jo, lidi. Mám tu CEO of Tung Sahur. Jak se máte? Brr patapim. Brr patapim? A co Barelina Cappuccina? Madidindu. Jak se cítíš na zrčí? Super. Dneska ráno, jak co? Co to bylo? Ráno to bylo úplně na piču, ale teď už je to skvělý, pane. Už to myslíš, rozjedeš do 5? Do 5 a pak tung sahur domů. Padne. Cheers, mate. Cheers. Máme tu nějakého mimozemšťana, jak se to řekne? Mimozemšťana. Co to tady je? Hey, what? To je fakt crazy. SpongeBob moje jméno. Tady vedle mě je Lirili, larila. Liriri Lalira vedle mě. Jak se máte na zrčí? Jo? A co tu děláte? Tancuju. Ano, a dál? Však tady máte nějaký drink, ne? A to je vše. Dobré, končíme? Finish? Tak jo, tak to byl Liriri Larira. Já jsem se chtěl jenom obětovat. Říkal Kruche. Teď už je 5, jo? Ukáž? Jsi gay. Já jsem ti říkal, že jsem v ochraně světků. Tak jo, jak se máme tady večer na Mannenem? Ale je to složitý, ale je to neskutečný. Kurva, nic neslyším, kámo. Je to složitý, ale neskutečný, ty vole. Eftex a Terko. Si nemůžeš koupit. Hej kámo, pojď tam letnou. Já vydám spíš.
Já to vím. Ukažkovle čuráku, Zrycie udělej bolje! Nemáš energii, dává další track, ruku nahoru se mnou. Co když to bude tohle? A pak se blíž, pak níž, dál, pak blíž, až na měsíc, a pak se blíž, pak níž, dál, pak blíž, až na měsíc, a pak se blíž, pak níž, dál, pak blíž, až na měsíc, a pak se blíž, pak níž, dál, pak blíž, až na měsíc, poblíž, dál, poblíž až na měsíc. Až na měsíc. Chceš to čím dál víc poslouchat? Prosím vás, odpusťte mi, nechcou snad ležet na zádech, poddychat zvuk do hvězdami. Moje Ada, podlej kruh a se zdášet od zemí. Nad hlavou je můj svět, prosím vás, odpusťte mi, nechci snad ležet na zádech.
Máme tu hezký pár, jak se máme? Co znamená bitch, Sračka úplná. On mu lehl botama do ložnice. Botama mu ležlo. No, ale má je venku aspoň. Tak jo, day 2, let's go. Ready? Steady, go. Ready? Ready, steady, go. Ready? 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 Ne. Tady fiček. Kolik stál váš fiček? Kolik stál váš fiček? Až jednou? Kolik stál váš outfit? Můj outfit? Asi tak 1500 euro. Boty kolik? 200. 200 euro. A váš úsměv stojí kolik? Úsměv? Jo. Americký, 350. A pusa s váma? Nevím, tak za 20? Za 20 euro? Milionu? Zaplatím. Zaplatíte? Narozeniny dneska. A jo? Narozeniny. How long I've been on ya? Play secretary on the boss tonight. You don't give a fuck what they all say, right? Awesome, the Christian Dior. Damn, they'll make them like. Tak jo, day 3. Jsme zase ve Vítku. Doufám, že se něco slyší. Day 3. Doufám, že se něco slyší, kurva. Já si myslím, Tome, že jo, ale tebe neslyším do piče. Day 3, kurva. Dneska to bude asi ještě divošejší než minule. 180 stupňů ve stínu.
Ale jedeme bomby. Bude to hell, kámo. Hugging my brothers, I say that I love them, but I don't swing that way. The man them celebrate Eid, the trap still running on Christmas Day. Somebody told Doja Cat, I don't know about you, but I value my life. Cause imagine I die, and I ain't made 100 M's yet. There's so much things I ain't done yet. Fucking a flight attendant. I don't party, but I heard Cardi there, so fuck it, I might attend it. Gotta kick back sometimes and wonder how life would have been if I never did take them risks and would have I prospered. Floating and I won't go under. Been out of town for a month. Absence made the love grow fonder. UK rapper, UK driver. I mention my name if you talk about the genre. Alright, how can I be home? Día sola, mire esto también lo transportaba. Spada Elina, spada Čeleza, tady to já sám, vím, kdo je můj kapitán. Zpívám první, zpívám na letní, tady to mám rád, tady já už patřím, já nepřijdu domů, já nepřijdu včas. Tak nikdy nejsi sám. Baby, dneska se na dole. Zrčejte voda, píčo, zrče more, píčo. Dneska se na dole. Hej. No pojď. Making the money, I'm never stop. Sucking and digging and taking the pill. Next one is up, boy. We ain't the boy, yeah. Show me more than I be up. Dig this here. Put. Píčo, píčo. Je na problém, co ti hýbá. Píčo, more, drče jsme tu, more, popíč. To je veletice, tak si nepopět působí. OK, teď jsem tady s Trevorem na Zdrče, je to největší frajer, ne Dollar Prince, mega to užíváme, jdem bomby a večer to rozjebem, kurva! Vidím vás všechny, píčo. Žije. Ready, kámo? To je jasný, kurva! Do piče! Kámo! Niky! Jak ready jsi? Když jdu na noha, já zapomenu proč. Už není zadaná a taky dokola mám. V hlavě. Holky, jak ready jste? Mega ready! Daná a taky dokola mám. V hlavě. Ona a já jsme jako kolotoč, když je ona nahá. Co to je za formu? Což není moc, ale není to úplně málo, hej, jakoby, hej. A já jsem si říkal, že máme mít dance contest. Tady dáme dvě ženský nebo ženská kola, to je jedno. Ty. Na svou tělo. Oh no, počkej. Potřebuji někoho rozhodnout. Kdo umí tancovat, já extrémně to cení, že to jako dá. Ty zkáčeš možná z toho. Obyčej na hovno, dejte si dobře a kalte na Zdrče, kurva! Nebudem, ty doma! Já to nechci! Já vím všechny!
To nejsem já, to nejsem já. Toč to. Jasně, bráško. Tento. Most celebrity famous in Czech Republic je in the house. Let's go. Jdeme pařit lidi, jdeme. Jak ready jsi? Hej kámo, pust tam letnou. Hej, dneska kápa jak cipniky! Okej. Hej kámo, pust tam letnou. Na všechno, co se ti ztrácí, je silný ještě víc. Bez ty raky plný tebe terou. Hektor, velké z okna, vypro, náročí do hovna, haters, celá republika vyšel vám srdce. Jedu bomby! Ahoj, hlasím se vám. Udělala jsem chybu, ale neudělala. Užila jsem to totálně ve stánku s závěsama. A na to se zapýtá. A víte, kde je? Tam. Tak jo, ukončuju dneska dnešní vlog. Proč už končíš, když začínáme? What? Zrče už skončilo, jsme ještě na Noa Techno. Je to prostě trošku hodně, ale po jedem bomby. Jedeme bomby. Jedem bomby. Ale dnešní vlog už fakt končím, fakt. Už to bylo dneska hodně. What? Fakt přehnané už. Hodně. Zdravím všichni, miluju vás každého a zdar! Dali jsme si je hrát. Takže. No to pustím nám na live. Tak, day one after Zrče party a jedem na to. Tady se chystáme. Peťo za 10. Peťa už ready? Joj, man! Prosto. Ale má někdo keš teda? Mara? Já už keš Ready? nemám. Ja. Na zichor. Na zichor. Přesně tak. Ready? Namícháš mi ještě jednou místo. Jsme připraveni? No jako jo, super. Dobrý večer. Vaše jméno? Melánie. Jak stará jste? Je mi 19 let za měsíc, mi je 20. Takže už stará. Jsem stará. Mladá. V mojich lepších letech. Kam se chystáte? Do obchodu. Nakupovat? Ano. Prodošky a spát. Přesně tak. Ano, najdeme kálit. Kálit. Tak jo, naše holky tady dělají TikTok livestream. No je to trošku divné, ale v pohodě. Tady Lucie. V klidu, jak dneska hodnotíte můj fit? Můžete napsat do komentářů 1 až 10. Hodně dobrá. Otočka.
Můžete to napsat. Další holky. Tady je ten TikTok livestream. Je to trošku random. Ano. Tak nejsme tak známí. Já si myslím, že jsem to známá, ale akorát to je omezené, asi porušuju nějaké pravidla, si myslím, že jsem hledám. Co tam říkáš, nechci vědět. Spíš ukazuju. A co vy? Jedete. Dobré. My jedem? My jedem. Prečo? My jedem? Jo. Tak jdem. A mě Barča ještě To je naše slovenská Nik. Je ready? Jak se máme? Ne, ty háčky jsou debilní. Tak znova. Naše dva, dej si ještě jednou. Dej si ty drinky. Nasaď si brýle, jak to něco napíšu. To mám. Nemáš, dobrý. Dobré? Nebudeme. Jim jebe, že? Jebe. Ty jebe, že? Trošku jo bych řekl, že? A co vám v boho? Počkej, otočím kameru. Mám to. Dobře. Ty. Dobře.
Kámo, kde máš brýle? Šími jsou takový v píči, my jsme konspiraci, po každém treku se obrovský hlubou. Že to je na některých vile, že už je to troška dlhší, když má to nezavidím, ale zároveň vidí, že se to teď obá. Tak jo lidi, zdravím. Jsem tu, myslím je to 7. den v Chorvatsku na Začích. No, co chci říct. Celkově chci říct facit z celého. Ještě je dneska poslední večer, co je Zrče festival. Jdem se kouknout ještě na to, ale už jsem pomalu fakt mrtvý. Ale chci říct facit prostě, jak to pro mě bylo prostě tak poprvé s českýma lidma v Zrčích a prostě aj s tou češtinou a všecko. A musím říct, že se mi to líbilo, bylo to fakt sranda. Měli jsme bombovou vilu, jako ještě tu pořád jsme 2 dny. Ale fakt bomba. Ale řekl jsem si, že víc musím mluvit do toho mikrofonu, prostě do té kamery. Že mám tam hodně záběrů, prostě něco random natočeného. Co tež je v poho, ale já si myslím, když něco do toho budeš mluvit, tak to je tež dobré. Určitě zkouknu, jestli tam něco namluvím, nebo něco přes video. Ale ještě tak, na ten facit. Co beru na příští rok, nebo na další takové věci, prostě... Ne tak dlouho spát, prostě třeba ve 12, 5, 6, 7 hodin spát, jo. Ale pak třeba se postavit a si lehnout do slunka nebo něco. Já vím, že se neopálím, já jsem bílý jak bílá stěna. Ale trošku vitamin D vždycky dobře, vždycky to udělat dobře, nebo se ochladit v tom bazénku. Ale jinak hej, brutálně rychle to uběhlo. Pro mě, já se tu cítím, že bych tu byl 2 dny. Ale jsem tu už týden, no. A ještě tu máme 2 dny a pak jedem dom. Jedu první do Česka, pak tam pojedu domů na týden. Do Švýcarska, pak jsem zase v Česku. A budu prostě asi třeba random vlogy, prostě jak se tomu řekne česky. Budu točit random vlogy v Česku, prostě je to sranda. Baví mě to celkem. Ale ještě se fakt na to musím zvyknout, že tak mluvit do kamery, když tě někdo poslouchá nebo dívá, prostě cítím se ještě takový vod. Ale fakt sranda, chci trošku pobavit lidi a chci se to naučit. Ale co? Jak se cítí 7. dnu Zrče festival? Dneska to bude lidi, přísahám. Já jsem řekl, že už jsme trošku kávo. Ale že, já jsem plná energie lidí a dneska to bude přísahám, hele,
Fakt. Tady se ještě Trevi ještě neví, ale on se musí připravit na to, že to bude hell. Hej, ona mě na něco klačí, nebo jak se tomu řekne česky. Půjdeme ještě... Nutí? Nebo nutíš mě, nebo určitě já chci tež. Ale jdem na fucking bungee jump. Tam. Jo, ale jdem až zítra, ne dneska. Ano. Já jsem udělal teď facit. Já jsem zhubla píče s chlástokami tady. To je hnus normálně. Já jsem udělal facit předtím. Že Facit? jsem Co to je? prostě facit. To není česky? Ne. Kurva, já jsem to řekl facit. Kurva. To je jedno, nejsem Čech, ale nevím tak, no. Ale jako summary prostě z celého. Prostě, zhrnutí. No, že tak nemáme spát hodně a trošku víc do té kamery musím mluvit. Že prostě je to sranda víc. A co ty, Melanie? Ready? No moc ready to teda není. A jinak jsem Mel. Že co? A že jinak to je Mel. No, takže... Instagram Melí? Jo, Instagram melanie.pišková.psz, jo? To bude vypípovaná, ale v po. Hej, jak se cítíme po 7 dních? Jako brbr patapim. Brbr patapim, tum. Saur. No, tady je ještě taky chill ty poslední 2 dnech. Tady se trošku sedí. Dobrý večer. Tak... Jak se cítíme po 7 dnech? Já už jsem mrtvej vevnitř i zvenku. Už tu jede. Tung saur? Jo, tung ukaž triko. Nahoře, no. Já jsem ale schovaný pod postelí, ale můžu tě ukázat, jestli chceš. Já jsem mu koupil extra triko tung sahur, že no? Vůli tung sahur znám. Ty už si aj přepl kameru, jo? No, tak to je v prdeli. Určitě. To je úl. Tady ještě takové posezení poslední. Tady je taková plešatá mrtka. To je Andrew Tate? No, ale z tému. Lucie Bílá, kde je? Musím tě ještě něco zeptat. Jaká byla pizza? S mravencema, Přesně totálně dobrá. Byla dobrá? No, mám přišel mraveniště. Protein je dobrý, ne? No, hodně, proteiny. To bude síla, to bude prdel jak ještě nikdy v životě. No, to teda. Jak si to řekne česky? Jestli to doporučíš dále? Takové pici? Jo, určitě si budu dávat ještě mravence, potom zkusím jako to ve fitku a pokud se mi z toho zvětší prdel, tak vám to doporučím. Dobré, tak ona mi napíše a řeknu vám to, no. Ok. Dávám kameru Melanie, nevím, co tam bude říkat, ale to uvidíte. Ahoj, já jsem Mel. Tak. Kdybyste chtěli vědět, Trevor má strašně velké uši. Totál, jo. Prostě, dá se to o něco opřít? Tady tyhle blogisky si myslím, že jsou velmi super. Nekol má za chvíli 20, jo? Takže všichni, co to vidí, tak budete popřát. Nevím, co tady mluvím, nevím, a nikdy má nározky přesně, jo? Ale to nevadí. Ukážu vám teďka můj Instagram, abyste... Tak, teď jsem byla na chatu, kde to absolutně nemělo být. Bude, já jsem ready na to rozmrdávat. Toto je můj Instagram, kdybyste chtěli vědět. Tady to určitě někde napíše velkým. Boom. Nevím, je to tady super, je mi zle, už tady ten alkohol nedávám. Chtěla jsem si počít od Nicole Overall, ale tak ten je celý mokrý, nevím, co tam dělali v té skříni asi. A jinak ukážu vám náš bordel tady, myslím si, že super, že? A jinak Nick je ta nejpěknější holka, kterou jsem kdy viděla, Trevor má totální štěstí. Jen ať víte, seznámila jsem je já a jsou mi za to nevděční, do dneška jsem neslyšela, děkuji. Pojď. Mám dělat ASMR. Jiný věc, fakt vidíte tak hrozně, jak já se vidím na té kameře. Myslíte, že to slyšíte dobře? Píčo, nech mi. Tu jako kulomet. Wow. A kurva, kde jsem teď? 2 nahý holky fotím po ránu na internet. Ta kurva byla moc tak. Musel poslat do píče. Myslím si, že tady to je velmi nezajímavé a úplně mu tady tímto žeru úložiště. Někdo poslal snap. Tak. Jen ať víte, tady toto je velmi zajímavé. Pošlu to na snap.
Ne, já jsem totálně cringe. A jinak chci říct, že ten Nikol je nejpěknější holka na celém světě, Trevor taky jsou úplně krásní, mají nádherný vztah. A já už to tady nedávám. První den, jak jsem tady vypadala, to kdybyste viděli, já jsem tak nikdy v životě nebyla ani opilá, jo, si myslím. Druhý den pauza, třetí den jsem zase pila, čtvrtý den zase pauza, pátý den jsem pila, šestý den pauza a dneska je 7. A vypadá to tak, že i dneska si dám tu pauzu už. A za chvilku jdem domů, vlastně, no za 2 dny jedu domů a těším se. A ještě nevím, co bych vám tady řekla, ukážu vám můj fit, jo. Kdybyste chtěli vědět, tričko je z New Yorku, kalhoty, Stradivarius, pásek Guess. Ještě si vezmu k tomu nějakou kabelku pěknou, ale to už vám asi neukážu. A tohle je vše. A jinak Lucka má na krku samé cucleky. Budu dělat, že jsem to tady neřekla já. Že prejde. Asi jde váš hlavní partner tady tohoto videa. Tady se vaří něco pěkného. Jo, to je prostě, já jsem tam zpívala. Dělá striptease? Ne. Co chceš, kostičky, měsíčky? Tak, co máte dneska na sobě, Niky? Můj feed je dneska, to mi heel figure. Jak jsi to řekla? Heel figure, šaty. Heel figure. Už mě tady chytá ten přízvuk chorvatsky. No, myslím si, že super. Luci, co máš dneska na sobě? Dneska mám na sobě velmi klasický fit, který je tady s paní brunetkou. Nosíme neustále do našeho velmi známého podniku. Můžeš to ukázat? Alexandrie Loď, tady aj máme stejné kalhoty, Tady pásek. Ty kalhoty zažily velkou Ameriku, takže pokud chcete vidět detaily, stavte se do lodě, určitě tam budem. Tak. Přesně tam budem. A víte, kdy tam budeme? Nejdřív? Vlastně tu nejbližší sobotu, co teď bude, a pak všechny ostatní. Někdy se stane to, že už chceme 2 dny někdy tady mají v pátek. To ale... To už se celkem často taky stává, že i v pátek chodíme. Podle mě už tam rovnou můžeme pracovat. V klidu, v úterý je i vrtule v Ostravě. Prostě víte, kde nás najít. Tak. A předám vám... tak, podrž. Takže jdeme zkoušet tady chorvatský gin. Sax, je to ginger, takže to bude jak ginger to shot. bude hnus, kurva. Takže to bude totální kental. S naším zázoru. Jako by to jdem zkoušet takhle, jo? Hej, ty se toho nebojíš. Tak hnus, tak co? Tak to je kurva hnus. To si ze mě děláš prdel. Jako není to silné, ale je to prostě hnus. Ty kokos, no. Takže hodnotíme kolik z 10? Je to v polu, ale je to silné, no. Hnus 3, kurva. Hodnotím 4. Nekupujte. 5. 5? Pol, dá se. Za mě pěkně na píču. No. Je to fakt hnus. Tak jo, máme tu další interview, první s Denisem. Jak si to užíváš, ten poslední večer? Zatím pomalej rozjezd. Co jsme si dali za drink? Brbr patapim. Brbr patapim? Brbr patapim. A jak to jede? Spíš jako tung tung. Ty jsi brbr patapim, ale máš tung tung. Okay. Dobré, tak si užívej a uslyšíme se jak vždycky. Tak jo, mám tu random borky, holky, nevím, jak se to česky řekne. Prostě má čeština, vždycky to říkám, není perfektní. Chtěl jsem se zeptat, proč tu jste od středy? Nebyl čas. Jakže nebyl čas? Se sejít dřív. Kdyby bychom nezvládli, jakoby. Proč ne? Já bych to zvládla, ale nebyl čas se sejít dřív. Pro mě je maximum 3 dny, jako. Jako jenom na after, tak radši přijďte na hlavní, ne? No nebyl čas, říkám. Nebyl čas? Ale... My jsme se nesešli dřív. A proč ne? Někdo měl práci, někdo měl školu. No, tady to máme, už to slyšíme. To jsem chtěl říct. Taky jsem. Proč jsi neměl čas? Že jsem něco zvládl vůbec. Já jsem měla čas. Já jsem na random přijela a na poslední chvíli já jsem v pátek zjistila, že sem jedu. Tady vlastně neměla být, tak 3 dny předem asi. Tak ale to je bomba takhle. Já jsem si čas udělala. Tak to je bomba. Tak ten nikde nevidím problém. Ale jsem rád, že jste to zvládli. My taky. A kam dneska jdete? Do Popeye. Ale však tam nikdo nebyl. Co? To ani nevíte?
Že co? Tam nikdo nebyl. Kdy? Tam nikdo nebyl. My jsme tam byli a tam nikdo není. Jsme tam nebyli, my jsme šli rovnou sem. Za váma. Hej, tam je prázdno. Ne, jako předevčírem, ale ne dneska. Prostě mikrofon do pusy a ukončím. Ne. Tak jo, poslední 2 dny. Jdem teď na 4kolky nebo motorky, nebo co to bude. Tady je naše banda. A pak já a princezna. Na co jdeme? Na bungee jumping. Ale ve dvojici, tandem. Tandem, no jsem trošku nervózní, že já to tak jako jsem na to, ale bungee mám fakt trošku problém s tím, já nevím. Ale se bude sranda. Niky, máš ještě nějaký odkaz? Je tak 1 000 000 stupňů, přísahám. Zrovna odjíždím a je tak 1 000 000 stupňů a dneska ráno jsem byla v bazéně a úplně jsem se takto klepala. A teďka bych umřela. Prostě celý týden byl taky, nebylo také teplo, že bych řekl, fuj. Ne no. No ale možná to bylo kvůli toho, že jsme stávali v 5 večer. No to asi jo, no. Že teď je půl 4, no. To je pravda, no, my jsme hodně stavili až po 3-4 hodiny. Tak, řekl jsem si, že jdu ještě natočit poslední dílek mojho vlogu, prvního. Je skoro 2 hodiny v noci. Je to poslední večer, zítra jedem domů. A chci říct, že to byl fakt bombový týden. Nebo těch 9 dnů tady, fakt sranda byla. Celkově musím říct, že každý Čech, hej, když tam mladí, když milujete party, tak přijďte příští rok na ZČ zas, byl to fakt bomba. A fakt to byla sranda, bombová vilu jsme měli, bombové časy, fakt sranda, kálili jsme hodně. A chci se poděkovat prostě za všechny, co jsem tu poznal, co tu teď znám, nové lidi a za ten celkový čas. A doufám, že jste si aj užili video. Děkuji za každého, co jsem tady poznal. A no, děkuji moc krát a užívejte si život a žijeme dál. Tak jo, lidi, mám vás rád. Čaute.